všichni a krásný dobrý ráno. Já vás hrozně moc vítám u tady tohodle vlogu / plan with me. Rozhodla jsem se, že bych to dneska mohla pojmout takhle, protože plánuji natáčet jenom jeden den, tak jsem si říkala, že bych vám mohla ukázat, jak teda plánuju a zároveň se tady s váma naplánovat prostě nadcházející týden a měsíc a den, protože dneska, když tohle video natáčím, tak je 1. února 2021, což znamená, že už je pryč leden, což je neskutečně, jak hrozně rychle to utíká. A říkala jsem si teda, že bych mohla natočit tady tohleto video, protože jsem vám slibovala, že na přelomu ledna a února natočím, jak si plánuju život, jak prostě plánuju svůj čas. Takže se na to asi teďka můžeme rovnou vrhnout a pokud vám nějak ukážu, jak bude vypadat zbytek mýho dne. Dneska to vidím na hodně velký gist day, protože tenhle týden byl docela crazy, mám spoustu restů, spoustu věcí, které si musím dát dohromady. A bude toho hodně, co musím udělat. Takže, co se týče mýho plánovače, mýho diáře, tak já už mám asi třetí rok tady tenhle ten diář, nebo tady tohle to není ten diář, já vám pak ukážu ještě bez těch desek, ale objednala jsem si na něj i tady tyhle ty kožený desky, který vám ho vlastně chrání, protože já ho tahám všude, i když je poměrně dost velký, tak vždycky, když jdu někam, kde prostě potřebuji pracovat nebo takhle, tak si sebou ten diář beru. Ale je to teda diář od značky The Happy Planner. Já jsem si ho teďka letos konkrétně objednávala z Ameriky, protože je to vlastně americká značka. Nicméně, pokud ho chcete teďka, já jsem na ně čekala asi 2 měsíce, a pokud ho samozřejmě už potřebujete teďka, tak doporučuju stránku yupi.cz, což je vlastně česká stránka, a najdete tam právě ty diáře, mají tam sice o něco jako menší výběr a tak, nicméně vám to přijde prostě do týdne. A třeba tady tyhle ty desky jsem tak kupovala na té stránce, takže ty vám určitě můžu moc doporučit. Ten diář teda sám o sobě vypadá takhle, je takovýhle vlastně barevný, má milion různých designů prostě i s různýma jako, jak to říct, zaměřeníma, jestli to tak můžu nazvat. Tady tenhle ten mi přijde, že snad ani žádný, možná nějaký jakože gold digger nebo něco takového zaměření nemá, ale prostě se mi strašně líbily ty obrázky a to, jak je prostě nadizajnovaný. A mě na těch diářích nejvíc, kromě toho, že prostě mi podobně úplně tu perfektní velikost a jsou strašně krásný, vyhovuje tady tahle ta kroužková vazba, která vám vlastně umožňuje z toho vytrhávat stránky a přidávat tam různý rozšíření, které si na The Happy Planner můžete taky koupit. Takže vlastně vy si často ani nemusíte kupovat rovnou celý nový diář, ale pokud se vám jakoby líbí den, co už máte a nechcete si kupovat nový na nový rok, tak normálně si můžete koupit třeba jenom roční rozšíření a prostě si to vyndáte, vyměníte nebo si to do toho přidáte a tak, což mi přijde úplně skvělý. Většina těch The Happy Planner diářů, který jsem zatím zkusila, tak vždycky měly jakoby to týdenní, já vám to chci ukázat někdy, kde jsem ještě nepsala, takový to týdenní rozčleňování vlastně ne takhle, jak to má většina klasických diářů, jako to má třeba zrovna i tenhle ten, ale většinou to bylo jakože pondělí, úterý, středa a pokračovalo to jako svisle, tady tenhle jsem to má teda takhle vertikálně, což jsem chtěla zase zkusit, i když musím teďka říct, že zpětně možná mi to svisle u těch Happy Planner vyhovovalo víc, protože tím, že já si k tomu se ještě dostaneme, píšu na každý den to-do list, tak úplně nepotřebuji mít tolik místa u toho dne, protože já tam vlastně většinou píšu jenom třeba tady tenhle ten den, já nevím, odevzat seminárku, schůzka 13:00 a nepíšu tam vyloženě prostě nakoupit, udělat oběd, jestli mi rozumíte. Takže takhle nějak vypadá ten diář, já vám ho pak samozřejmě ještě ukážu nějak zblízka, ukážu vám, jaký tam mám právě ty rozšíření, samolepky a tak dále. Jinak samolepky jsou tady u tohohle diáře jako obrovský, ale fakt obrovský, teď mi tady spadl nějaký papírek, obrovský téma, přijde mi, že tady celou dobu mám takhle otevřený, děkujeme vám za tvůj nákup na Actinu. Jinak samolepky sami o sobě jsou fakt velký téma tady u tohohle diáře. Já hlavně teda miluju ty samolepky a prostě já jsem hrozně ráda s tím, jakože kreativní a rady se s tím vyhraju, takže jak vidíte, já jich mám fakt strašně moc. A oni jsou docela drahý, ne? Takže to jsou samolepky, nicméně jako třeba tady tyhle, já mám prostě 4 roky a ještě jich tam jako spoustu mám a mám jich prostě hrozně moc a fakt vám to jako vydrží, že podle mě ani není možné jako vyplýtvat za jeden ten rok. Takže bych se jakoby nebála ty investice, pokud je to něco, co se vám fakt líbí, tak si myslím, že se to vyplatí a fakt vám to vydrží strašně, strašně dlouho. No a abych vám teda nějak ještě rychle vysvětlila, jak se teda plánuju, i když to vám asi potom ještě i spíš ukážu, tak já teda používám ten diář a plánuju se vždycky na týden, na měsíc, jakoby na rok, ale na rok se moc neplánuju, spíš jako nějaký předsevzetí si dávám, ale o tomhle už video bylo, ale plánuju se vždycky na začátku měsíce na celý měsíc, každý týden si plánuju na následující týden, pokud třeba
se v úterý dozvím, že ve čtvrtek ještě budu mít zkoušku a v pondělí jsem to nevěděla, nebo v neděli, tak se to samozřejmě tam ještě připíšu. Snažím se vždycky plánovat v neděli nebo v pondělí. Radši to mám v neděli, ale protože včera jsem úplně nestíhala, takže jsem to nechala všechno na dnešek. A potom si ještě vždycky plánuju každý den to-do list, že každý večer, buď ten den předtím, anebo ráno ten den, si napíšu prostě věci, které jako absolutně musím udělat. A to je vlastně všechno. A takže jo, takhle nějak vypadá moje plánování. Ale teďka se vrhneme na trochu větší detail, kdy vám teda ukážu konkrétně, co si jak plánuju a nějak si to vysvětlíme, dám vám nějaký tipy a tak. Pokud zrovna začínám nový měsíc, tak vždycky jdu na první stránku toho daného měsíce a napíšu se tam hnedka několik věcí. Vždycky začínám nějakou intention nebo cílem. Na tenhle ten měsíc to bylo udělat mě prioritou a fakt se o to snažit a ne si to jenom napsat do diáře. Další věc, co se vždycky píšu, jsou nějaký datumy důležitý, takže třeba si tam píšu zkoušky nebo tady jsem si napsala zápis a že 14. valen. I když jak bych na to mohla zapomenout, že jo, a vlastně v únoru jsem neměla ani tolik věcí, které bych si musela napsat. Hrozně ráda používám samolepky a to platí úplně o každý části mýho plánování a mýho diáře. A tady z těch social media samolepek jsem se teda vybrala tady tuhletu s collaborations a napíšu si tam potom, jaký spolupráce mám ten daný měsíc. Stejně tak si tam teda píšu i tady tenhle ten rozvrh toho, kdy chci co postovat na sociální sítě. Ještě nějaký citáty, protože těch není nikdy dost a taky si vždycky píšu můj měsíční příjem a moje měsíční výdaje. Pak si vždycky všechno zvýrazním, protože mi přijde, že to pro sebe vypadá hezčí, když je to barevný a používám nějaký color coding, ale k tomu se dostanu až za malej moment. Samozřejmě ještě nějaký samolepky, bez nich by to prostě nešlo. A v této části mýho diáře, kde máte vlastně takhle rozložený měsíc, si opět napíšu nějaký důležitý data, spolupráce a věci, které bych chtěla dodržet nebo který mám prostě na ten daný den naplánovaný. Taky si tam vždycky píšu ještě nějaký další citáty, které se mnou v tu danou chvíli nějak rezonují, najdu se vždycky na Pinterestu. A píšu si taky knížky, které bych chtěla ten měsíc přečíst, takže si vždycky napíšu takový seznam knížek. Opět si všechno zvýrazním, protože barevný vypadá úplně všechno mnohem hezčej. Dostáváme se k mému týdnu, k mému týdennímu plánování a já si opět vždycky napíšu jenom nějaký schůzky nebo třeba nějaký jeden úkol důležitý, který musím ten daný den udělat. Nepíšu si tam úplně takový ten klasický to-do list a hlavně používám hodně samolepek. Píšu si každý den, jaký video plánuju v ten daný den vydat a pokud to třeba musím sestříhat a tak, nebo pokud mám nějakou schůzku, to už jsem říkala, prostě cokoliv, co jakoby vím přesně, že ten daný den potřebuju udělat a nepíšu si tam teda, jako jsem říkala, to-do list, ale spíš nějaký úkoly nebo deadliney, který mám prostě v ten daný den. Samolepky ty dávám úplně všude a tady vám teda ukazuju ještě nějaký mé rozšíření, který mám a který si teda do toho diáře vkládám. Jedno z nich je tady tenhle ten týdenní plánovač a tady tenhle stay notes, který vám za malej momentík ukážu, jak plánuju používat. Na ten týdenní plánovač se teda vždy píšu rozvrh mých workoutů, takže mých cvičení. Já mám teda každý týden skoro stejný, ale pomáhá mi se to takhle přesto každý týden napsat, protože potom mám jistotu, že to opravdu dodržím a nestane se mi takový to, že nevím, co mám cvičit, takže se na to prostě vykašlu, ale mám to ráda takhle naplánovaný. Všechno se vždycky zvýrazňuju a na workouty používám vždycky zelenou barvu, protože je to pro mě takový me time, takže na všechno, co je me time, používám zelenou barvu a zase použiju nějaký workoutový samolepky, protože s těma samolepkama máme prostě všechno takový hezčí a jednodušší. Co se týče tady tohodle notes rozšíření, tak tam se teda píšu různé poznámky a nebo to taky teďka poslední dobu používám na to, že se tam plánuju content. Vždycky se tam plánuju videa a dělám to vlastně tak, že si na začátku měsíce napíšu několik nápadů na videa, který potom prostě jenom
připisu na ten daný týden, vybírám si z těch mých různých nápadů. Neukazovala jsem vám tady všechny, protože na to samozřejmě nechci vyspoilovat, ale pokud mě i během toho měsíce něco napadne, tak to tam prostě vždycky jenom připíšu. No a poslední je teda můj to-do list, který si vždycky píšu na tuhle tu poznámkovou stránku. Málo kde to rozšiřuju jakoby na dny, většinou si to tak nějak píšu na celý týden, dejme tomu, a prostě tam k tomu každý den něco připíšu, co potřebuju dodělat, nebo třeba když nějaký úkol nesplním v ten daný den, tak si to napíšu na ten další týden. Co se týče ještě nějakého color coding, tak jsem vám jenom chtěla říct, že teda většinou si to rozlišuju, že fialová je práce, modrá je většinou nějaký random úkol, žlutá jsou nějaký domácí úkoly, jakoby praní a tak, a červená nebo oranžová jsou věci do školy. Tak, já už mám konečně doplánováno a říkala jsem si teda, že bych vám to ještě mohla takhle jednou vysvětlit, i když dost určitě pravděpodobně jsem vám dala do toho videa voice over, takže už jsem vám to celý vysvětlila. Každopádně jsem si říkala, že bych vám ještě mohla ukázat nějaký předchozí měsíce, celkově vám to prostě nějak popsat. Dneska mi to zabralo fakt dlouho, třeba hodinu, protože tím, jak jsem si fakt jako plánovala celý měsíc, ještě do toho se to natáčela, tak to zabralo hrozně dlouho, ale normálně zas tak dlouho si neplánuju, i když to možná může vypadat, že jsem docela šílenec, tak sama jsem si prošla takovým tím obdobím, kdy si pořád něco plánujete, ale reálně nic neděláte, protože prostě trávíte veškerý čas plánováním a ne reálně děláním. A myslím si, že pokud jste člověk, který má dobrou paměť a nepotřebuje si prostě věci tisíckrát napsat, než je udělá, tak vůbec ani plánovat pořádně nemusíte, stačí vám prostě psát si různý jako schůzky a deadliney a to je podle mě všechno. Nicméně já to takhle bohužel úplně nemám a navíc to plánování fakt hrozně baví, takže tím ráda trávím čas. Každopádně, říkala jsem si, že vám teda ještě rychle ukážu, jak nějak vypadá jakoby ten můj diář teďka za ten poslední měsíc. Já se teda vždycky na začátek měsíce píšu nějaký moje, tady zakrývám, protože jsem si píšu teďka nově od nového roku i můj měsíční příjem a mám měsíční výdaje, nějaký odhad, součet, abych jako věděla, jak moc utrácím a kolik vydělávám a to tady úplně sdílet nechci, protože mi to přijde jako dost osobní věc. Každopádně si vždycky na začátku měsíce napíšu nějakou intention nebo nějaký jakoby cíl, dejme tomu. Na začátku ledna to bylo find a workday routine and stick to it, aka najdi si nějakou pracovní každodenní rutinu a dodržu, což se mi podařilo. Taky si teďka nově píšu vždycky nějaký social media schedule, takže nějaký rozvrh toho, kdy co přidávám na jakou sociální síť, protože je to moje práce. Píšu si moje collaborations, takže moje spolupráce, abych tam prostě neměla bordel a aby se mi už nestávalo, že mám na jeden měsíc třeba 5-6 spoluprací, ale abych měla tak 2, maximálně 3 je takový můj jako cíl, protože prostě nechci brát už toho tolik a nechci vás tím prostě přehlcovat. A pak si píšu nějaký dates to remember, třeba na celý den jsem tam v podstatě měla jenom termíny odevzdání seminárek a zkoušek, takže takhle nějak to vždycky píšu na začátek měsíce. Když pak otočím stránku, tak tady vlastně mám tady tenhle ten jakoby měsíční kalendář, měsíční přehled. Já si vždycky tady do téhle kolonky napíšu nějaký citáty, který mě prostě motivují ten určitý měsíc a který se mi prostě líbí. Jestli vám mám přečíst třeba ty na leden, tak jsem tady měla make happiness a priority and be gentle with yourself in the process. Takže udělejte si štěstí prioritou a buďte na sebe hodní během té vaší cesty. A druhý citát, be somebody who makes anybody feel like a somebody. Takže nějak jako volně přeloženo, buďte někým, kdo dokáže v komkoliv probudit pocit, že je někým. Nevím, jestli slovo komkoliv existuje, ale věřím, že jste to pochopili. No a potom se sem taky nově píšu knížky, které plánuju ten měsíc přečíst. Ten na 7 měsíc se mi jakoby dařilo, ale vlastně to tak ne. Přečetla jsem celkem 2 knížky a jednu mám skoro přečtenou, takže chtěla jsem přečíst 4, přečetla jsem necelý 3, ale věřím, že to bude další měsíc lepší, takže jsem se zase napsala, co jsem nepřečetla, plus 2, který bych chtěla zvládnout teďka v únoru. Píšu si sem různý narozeniny, píšu si sem zase různý dates a různý due dates, který prostě musím dodržet a který musím splnit. No a pak už tu máme každý týden tady tenhle ten týdenní přehled, kam si teda zase píšu různý schůzky, píšu si tam různý věci, co musím udělat, jaký videa v ten den vychází, píšu si sem do poznámek různý věci, které třeba musím udělat. A potom si sem vždycky takhle dávám každý týden tady tenhle ten, tady tohoto rozšíření týdenní, kam si teda aktuálně plánuju workouty, abych prostě neměla takový to, že ráno si říkáte, tyjo, co mám asi dneska cvičit, mně se vlastně nechce cvičit vůbec nic, tak asi cvičit nebudu, nebo já nevím, protože to se mi taky občas stává.
co se ještě týče těch rozšíření, tak já mám teda i několik takhle vlastně jako tvrdých plastových. Mám tady tohleto na assignments, takže do školy, a potom mám tady tyhle dvě vlastně jako týdenní. A na ně vlastně píčete smívatelnou fixou a potom jenom stačí trochu vody nebo slina, můžete to takhle vlastně setřít, ale upřímně je zas tak často nepoužívám, protože co mi vadí je to, že když ten diář zavřu a mám ho třeba v tašce celý den a potom večer zase otevřu, tak se strašně často stává, jak můžete vidět, že se mi to jakoby rozmaže, což mi extrémně vadí, takže to používám fakt jakoby výjimečně a docela mě to štve upřímně, protože ty jako rozšíření jsou krásný, ale jsou prostě trošku blbý v tomhle tom, takže spíš to většinou nepoužívám jako do diáře, ale že to tam napíšu, položím si to na stůl a nešahám na to, aby se mi to prostě jako nerozetřelo, ale chtěla jsem vám tady taky ukázat, že je vlastně hrozně moc druhů těch různých rozšíření. Ještě jedna věc, kterou teda používám, je Google Calendar, který teda mám na počítači i v telefonu a tam se taky píšu ty nejdůležitější věci, které prostě ten týden mám v různý spolupráce, schůzky. Když jdeme třeba nahrávat podcast, tak se mi tam vlastně z Google Kalendáře rovnou přepíše to, že mám jako zabukovaný studio a prostě takový ty věci, na který prostě potřebuju nezapomenout, i když třeba zrovna u sebe nemám diář, nebo se do něj zapomenu podívat, nebo prostě zapomenu nebo cokoliv, tak to mám vždycky ještě napsaný takhle v tom telefonu, abych prostě jako nezapomenul. Jeden super tip, který vám ještě chtěla říct, je, že pokud máte třeba během toho, co pracujete, nějaký jako nápady, tak já mám všude takhle rozházený tady tyhle ty malý papírky, na který si to vždycky rychle napíšu a potom se to tady takhle položím a až sedím u toho diáře a plánuju si, tak se tam vždycky jenom přepíšu a prostě když mi něco napadne, tak si to někam vždycky napíšu a pak si to přepisu, abych prostě nemusela všude mít ten diář u sebe. Takže tady tohle se bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že vám to video něco dalo, že vás třeba namotivovalo k tomu si víc plánovat. Určitě mi napište, jaký diáře používáte vy, jaká je vaše plánovací rutina. Hrozně moc se těším na to, až si to přečtu a předáme si zase nějaký tipy. A mějte se krásně, budu se těšit se u dalšího videa a pa pa!